partnerky. Pozdravíme Češky v Londýně, zdravíme Kristý, Lucy. Oh yeah, Oh yeah, takže vám teď můžeme ukázat, kde jsme. Je to teď naproti nám tedy. Takže momentálně se nacházíme na Piccadilly. Piccadilly Circus. Momentálně třeba můžete vidět tady za náma hlavně nějakou památku, vůbec netušíme, jako co to je za památku. To je nějaký amor, o kterým jsem slyšela, že se tam schází buzny. Opravdu? A to si nám dávala to poslouchat. Ale buzny. My jsme lesby teď, okay. Takže nevadí. Je to tady asi patří mezi nejslavnější ulice. De facto. A jestli se budete rozhodovat, kam je, tak pojďte určitě do Londýna. Určitě, a najdete si tady super práci jako já. A tak. Nicméně, za náma tady vidíte autobusy červené londýnské, jaké jsou normální zvykem. A nebo můžeme obrátit, počkej, obratíme se, takhle, ne na nás. A můžete vidět cool Britannia, for example. Tam je to hodně cool. Yeah, it's very cool. Yeah, it's a very cool place. Ale teď uvidíte nádherný záběr, když se takhle otočíme, pojď pomaličku. Za náma vidíte krásně pomalu zapadající slunečko, které zapadá za tuto krásnou budovu, která se nachází přímo mezi Piccadilly a krásnou památníkem. Ano. Takže doufáme, že se vám naše první brďo. Doufáme, že se vám naše první cestovatelský video líbilo a myslím, že se potkáme třeba v Americe. Určitě v Americe. Ale ještě na závěr vám tady ukážeme bláznivou americkou paní, která tam zrovna tance v Británii. Jasně na drogách. Ještě vám ji zoomneme. Yes, týpek se přidá. Pojď, jdem si s ní taky zatancovat teda poslední video. Pojď, já to beru a pojď. Já už to mám vybitý, ty vole. Ne, tak dělej na poslední fotku. Běž tam ty. To bude prdel. Ne, jdeme to spolu, takhle půjdeme s tou tyčkou. Pojď, dělej, to bude prdel. Počkej, takhle. A dělej, já to držím teda. Teď tak si se dáme taneček. Si dáme tady taneček s paní z Británie. Tak pojď. Kterou to hrozně baví. Tak jo, Londýn 2013. Woo! Thank you. Máme to?